Ahoj, ve světě tanků. Dnes je 10.12., takže zbývá ještě 3 dny k updateu, který by měl být 13. ve středu. A měla by se tam změnit ta linie stíhačů britských, která je teďka ve slevě. Tady se ty tanky trošku změněj, děla a tak dál a kompletně se přemění v 215 za bagr. No a u francouzských hevin bude nová osmička, devítka, desítka těžkých. Takže AMX M445 bude takový rozcestník. Něco, jak je tady. No. A jelikož jsme si minule udělali nějakých ty prémiový dvouhodinový účty, takže si je dneska spustíme a budeme dá hrát 2 hodiny, takže máme jich 5, takže jednu aktivujeme na 2 hodiny, 100% zkušeností navíc dostaneme a budeme jezdit jako včera, prostě KV1S, náš primární, proto jsme si tam koupili i tenhle ten hydraulický nabiják pro střední děla. Jo, a ještě se podíváme na kalendář. Takže dneska je ve slevě Lorraine 40T. Je to francouzský 8. týr střední tank. Jezdí rychle docela, no, přes 40, pálí, to už jde, ale zásobník nemá. Kdo chce více informací, tak že jo. Prodává se jak samostatně, tak i s nějakým určitým setu. No a nás zajímá ty mise. Takže máme poškození zastavené pancířem 3000. No a tady zkušenosti získáno 15 tisíc. Takže to by bylo s tímto tankem splnitelný. Pancíř to má, občas to zastaví nějakou tu kulku, takže i když to půjde pomalu, ale myslím si, že za ty 2 hodiny ty 3000 poškození dáme. Takže jsme na topu, plně pětkový tým to bude. Proti nám je KV1, KV, jeu. Oni mají o jednoho víc. Mají o jednoho víc. Oni mají 4 KVčka, jedna nebo S-kový. OI Experiment a T1 Heavy. A my máme Churchilla, 3 KVčka, T1 Heavy a to je všechno. Prostě o jednoho tanka máme méně, těžšího. Ale máme o jednoho stíhače víc, no.
Zezadu mě pařej, zepředu, no tady. Tady nás početně dostali. Ostatní ten kopec trošku podcenili. Takže to bude jasná prohra. Takže jako nikam nespěcháme už za ty 3 dny, určitě další slevu nedostaneme. A jediný, kterou bych chtěl ještě využít slevu, je právě na toho těžkého tanka KV-65. Proto jsme si zapli ty zálohy, 100% zkušeností navíc, takže bude jakoby dvojnásobek. Tady ta houfnice se nám neosvědčila, vypadá, že je méně přesnější na tomto dělu. Jede tenhle ten pomalejc prostě tam, jo. Vůči to KV1S. To je takovej KV1S je živější. User was moved to your channel. Pomůžu ta AT2 trošičku v pohybu. Výkonu máme dost, takže... Za 700, no, tak to je
Tam je docela solidní poškození. KV1S už máme doma z garáže nebo v garáži, takže si ho dáme. Ještě nám tam chybí těch 16 000 zkušeností. Kdybychom dali dneska těch 10 000 zase, byl bych šťastný. Tak proto, když bude vždycky v garáži KV1S, prostě budeme ho hrát. Minule jsme ke konci ještě trošku dávali toho Valentína AT-čko, aby jsme přeexpili na čtyřkový stíhač britský. Takže tady jsme proti sedmičkám, no moc šťastně to nevidím. M4, doufejme, že nebude stát tady, to tě uvidí každý. Trošku se zaším. Tiger Premiák, dobrý, a já jsem rychlejší, ale už tě tlačím, Premiák. OK, tak. Co? Jako tady nikdo nejel? Ne, jeli, jeli, už je vidím. Už tam jsou. To já vždycky nechápu, on tam jen tak najede, vystřelí, trefí. Oh, kluci, vy máte ale dělo. Tak to jedu za vámi. Zrovna se mi tam připlet, já ho. Tak co, popojedeš trošku dozadu, nebo? Jau. Tak to je jiná věc. Au.
No, tady se nám to taky nepodařilo nějak. To je tím, že asi bude teďka na serveru dost dobrých hráčů. Ale třeba taky jednou dne budu lepší. Naučím se nějakou tu taktiku. Tam nechci jet. Tak jeď, OIčko. Já tam z toho kopce neumím moc sklopit dělo, takže těch 5% je dost málo. Jsme proti šestkám, to jo, ale oni mají Churchilla sedmičku a nic víc. Takže naše elita jela na ten kopec. Jo, ty pěkně střílíš M41. Jako z dalších možných uvažu o britských, amerických a francouzských hevinách, ale zatím jedeme tu německou, takže chci si z toho Němce rozjet co nejvíc, a protože ty Němci jako celkově národ není zas tak špatný. Souběžně bych jel ty ruský k tomu. To bylo mrtvola. Já střelím už po mrtvolách.
No, máme další misi. Znič tři nepřátelské vozidla dvou různých typů. Kdy jsme to dokázali? Nevím. No, ale asi jsme to dokázali. Způsobte a obdržte, zastavte pancířem 4000 HP. Jo, a já už jsem v posledním. Tak to je jiná věc. V posledním jsem a mám zastavit pancířem a obdržet a 4 HP. Tak s tím tankem asi ne, 660 plus dávám za 700. Obdržím tak za 400. Tak to máme ani ne 2000. Tak tohle ten tank asi vhodný na to nebude. No, ale nechám se překvapit. Jo, tak já pojedu s tímhle tím tankem do města. Protože takhle přestřelila na tuhle tu vzdálenost. To je tak nepřesný dělo na velkou vzdálenost. To je na krátkou vzdálenost pouze tyhle ty houfnice. Na krátkou vzdálenost letějí na mě a pak najednou začnou zatáčet. Tím pádem ne vždycky minou nebo zasáhnou cíl. Minou cíl, tak to u nich není nic neobvyklý na velkou vzdálenost houfnic. Ale najdou se nějaký houfnice, které jsou i docela přesné. Ale... ale to už zase nemají takovou poškození. Takový velký damage prostě. Takže. User disconnected from your channel. Dodělej ho ATčko. Výborně. Už vám jedu pomoct, kluci, vidím, že to tam stíhači. Ne, že byste toto nezvládali, ale jedno dělo vám se hodí určitě navíc.
Já jsem je tam neviděl. A nebo jsem se díval blbě. No vidíte, takže já jsem 200 oddingal, 400 plus jsem ztratil, to je 1200. To je hodně, hodně daleko ještě. Když bych měl ty 4000. No ale kredity nám hezky jdou nahoru, ale to je díky, že jsou teďka vánoční svátky. Tak to jde prudce nahoru, protože tam jsou ty bonusy a ty opravářské sady, prostě samé úkoly, které můžou plnit a dostávám něco za to, což pak můžu jakoby prodat. Nechám vám do sebe střílet, by mě zajímalo. Cornwall. Já nevím, kde je tam Cornwall. Kdybych věděl, že na mě čumí, tak bych tam nejel. Ale nevím, hold.
Takže pořád ta KV1S zdoruje zatím ještě 15 tisíc, no, to je taky docela slušný. Kdyby se nám ho podařilo taky přiblížit, že bychom oba dva vozy koupili zároveň, jak KV2, tak KV85. By to bylo docela fajn. Zítra budu streamovat asi po 18. hodině, jak k večeru, takže... Počkej, počkej, tady nikdo nejede. Všichni jedete nahoru. No tak já taky nepojedu. Všichni jeli za Tigrem, že? No nevadí. Tu linku pustíme a... Ale naše Artina to tam schytá pravděpodobně. Nic nevidím. Proč? To bylo vedle? To bylo taky vedle. Jo. Jak říkám, na dálku to není zas tak přesný úplně. Já nemám zas ten binokulár, kam si mi zas poděl. Artina. To by mě zajímalo, kam šel ten tygr. Zase Artina. Ne, já jsem si nevšiml. Za námi byl. Nedával jsem pozor. Zase jsem nekontroloval mapu. Díval jsem se na mapu před sebou, ale že za námi někdo přijel, to už ne. Tady ještě nám chybí 20 tisíc zkušeností a...
Proti sedmičkám. To se mi nelíbí. Ne, to je špatný. Ale pojedu obsazovat. Takže Hellcat. Kde pak je Hellcat? Jo, je první. Ten vyjede, ten bude tam nejrychlejc. Je velmi rychlej to stroj. Americký. Do Hellcatu se dá říct, že ty tanky jsou docela dobrý už. I před šestkou jsou nějaký dobrý tanky. Protože tam nabírají i pancíř už pomalu a hlavně ty děla. Vždycky mají o tier vyšší. A ty poslední pak ten damage kolem tisícovky. Trošku dlouho nabíjejí, to je pravda, ale když už dají tu ránu, tak mají náhodně dlouho vystaráno. Jak se mi mohlo trefit zase, pro boha. Jon 3 a pecerka, no tak. Pak se nemám čemu divit, že mě probíjí každým coulem. Ne, to kávečko podat a nevyhrát. To nám nedělá radosti tedy. Jo, ty kampaně tu pro těžký jsme už aktivovali, jo, jsou aktivovány. Takže už jen chybí čtyřková Artina. A to ještě máme, no, 4000. Sleva na to není, ale není to zase takový závratný, ty čtyřky ještě. Ty se dá ještě pořídit.
jsme zase proti sedmičkám. Stravenkám je Václa, jo? Radši to vezmu o dveře níž. No, tak... Taky jsem nepřijel včas. Chyběl kousek a mohl jsem si vystřelit. Ještě VZ, to je sedmička, no, tak ta by mě parala v pohodě. Pokud ti potkám první, tak asi to budu mít sečtený.
No a máme další osobní a dokonce jsme vyhráli. Získali jsme zálohu. Takže ještě 15, takže polovinu už máme na Dingano. Tady máme první zálohu získanou, tak ještě dvě. No, zatím 3000 zkušeností, no. Jde to pomalu. 50 minut už nahráváme. Tady jsme proti pětkám, takže to vypadá docela slibně. Docela ty francouzský tady mají svoji pohyblivost, takovou eleganci. Docela se otáčejí na místě, to se mi líbí. Sáhneme je taky? Jasně. To je dobrá, to je dobrá. To bylo takový zbabělecký, ale bylo to jistý. Pro jistou výhru jsme šli.
Kolik do dalšího? 700, takže dvě bitvy ještě tak. Budeme mít o procento víc a sníží se nám čas nabíjení. Deset dvacet čtyři, už jsme trošku klesli z 29:24. Jak to, že jsem se netrefil? Kolik? 5 000 tady nám chybí, 7 000, 4 000, tady 600, to jsou premiáci, který jsme dostali, 10 000, a tady ještě 26 000, co ještě? Hodně, hodně, hodně. Tady jsme přemýšleli, jestli k tomu nemáme dát houfnici. 0,46. No, nevím. Ten Valentine ještě má taky, tady zkoumá za 370 houfnici. Jo, dáme si i daleko. Tam bych chtěl s ním dostat se na tu čtyřku,
abych otevřel City mise pro dalekonosný dělostřelectvo. A jediný, co mě je mezi mnou a otevřením je 4000 zkušeností. A zrovna taková blbá mapa. Takže oni mají taky dvě artinky. Mají VSP a GPZ MK4H. Kam pojedete, kam pojedete? Jedete někdo nahoru? Jo, tak tohle nepřestřelím tedy. Ale já můžu střílet už nahoru. Já jsem poslední. Máme poškozené tělo, funguje, ale ne moc dobře. Je po nich, najdi nám další cíl.
Stalo se. Takže jedeme dál. KV1 Esko. Té Artiny se ještě vrátíme. Takže už natáčíme trošičku přes hodinu, takže polovička zálohy už je za námi. Oni mají IS-2 a i experiment. Počkáte, jako už zase jedu sám. To vždycky si dělají ty lidi legraci, že tam tak kempějí, nebo já nevím. Tak tady to bylo moc rychlý na mě. Takže dáme si znovu tu Artinku. Ta nám vydržela o něco díl. Takže jsou to doly, naše dost známý malá mapa, kterou si člověk docela dobře už pamatuje. Jo, my jsme Artinka, takže my buď jedeme na A1 nebo A2 či A3. To jsou asi takový nejvhodnější plocha, kde si ta Artinka v pohodě zakempí a může střílet. A nebo urám tu budku, aby těm lidem neřeklo
že tu vlastně jsem, takže ani to pletivo nebourám a prostě tam jedu, co opatrně, abych nic neporušil. A když se pak podívá člověk z vrchu, tak si může myslet, tady nikdo není. A přitom bude opak právě pravdou. Ne? On tam stojí. A najednou vyjede. Tak po něm střílet nemůžu. Ty se tentokrát neumíš trefit vůbec, Artinko. Nejde mi to. Já použiju tohle ten pohled tedy. Nejde, nejde, ono mi to nejde. Nejde. No, tentokrát by se trefila, ale asi tam nic nebylo. My tady valčíme a ptáci si tu zpívají. On myslel, že do toho narazí a bude to v pohodě, ale... Ne, zase. On mi ujede. Ujel, zase ujel.
tady jsou. Takže ještě 375. VSP to prohrál, 138 jsme dostali kreditu, no. Ale pořád něco lepšího. Člověk se mu chtěl vyhnout, ale asi to byl Brit a uhnul se na druhou stranu. No tak proti stíhačům určitě nestůj. Ty mají prostě větší damage, no. Průbojnost a... Vezmeme si tu Artinu.
Já myslím, že zůstaneme tady. No, to byla docela dobrá zásaha. To byl dobrý zásah. To jsem ani nepředpokládal, že toto tak dobře dopadne. Jo, už je tady, už je tady. Tipe. Máš to na mála.
Já, tady už to bylo lepší. Ale pořád špatný. Takže ještě 34 minut do konce zálohy. Dneska taky internet jede, nemůžu si stěžovat. Občas skočí jako to internetové spojení dolů, ale zase ho vytáhne nahoře, takže jde. Ale de facto je skoro plynulý, no. Black Prince. To už je dobrý tank, Black Prince. Myslím v rychlosti. Tam už začíná pomalu, ale ta přibližování standardu těžkých tanků s rychlostí. A dokonce jsme získali vzorný tankista. Ale pořád nemáme ten dvojnásobek. Takže dáme. Zase tahle ta blbá mapa. Asi pojedu tentokrát do kolejiště.
No, to by tady trvalo, než jsem ho vyřadil. Budou tam kempit? Asi jo. Dojedou to dokonce, už to vidím. Jsem připravený na ně, ale... Ale nedají člověku šanci. Takže zase dáme kávy jedna esko.
Prostě to budeme točit a točit dokola, takže... Tohle to je tundra, mapa. Jo, tenhle ten tank se chová takový živější, no. To je 50 je tam, z druhé strany lehký tank. Jo, nebo jedu za tebou. To není možný. Já jsem minu. Pokaždé si minu. Teďka zase nesklopím dělo.
Zasta Artina. Mohla mě nechat aspoň jedno ráno ještě dát. Ale nenechala. Tady se nám zase neosvědčuje. Nula 58, no to je dost nepřesný. Kolikže má tohleto kávečko? 0,57 mělo by být lepší. Že si vrátíme tohleto. Hledá a už našla. Takže teďka, no, teďka z kávy jednou nabíjíme 4,39, jo, to je díky tomu nabijáku vlastně, jo. Takhle to vypadá dobře. Díky, kovenoutře, jsi mi uvolnil cestu. Pozor na tamhle ten kopeček vzadu, jinak mě to bude už dost litovat. Ne, to není možný. Já se netrefím. Ale oni se trefějí. No, dobře, to letělo vedle. Nemůžu si stěžovat.
Takže za 500 jsme získali zkušenosti. Kdyby to takhle šlo pořád, tak a jo, a máme už další procento. Střelec, nabíječ, ano. Tak ještě 2600, to určitě splníme. Tam problém v tom není, že bychom to neplnili. Jsme proti sedmičkám. Od experimenty, jo, jsem to dostal. Tak to jsme dlouho nevydrželi na bojišti. Tak co dáme už vítězství nebo zase standardní prohru? Hráčů pořád je dost, na to si stěžovat nemůžeme. No, tohle to vypadá jako dobrá mapa. Dobrá mapa pro artináře, jen musím popojet trošku dozadu.
Jo, tady je kopeček, takže když si jedu trošku dozadu, tak by mě nemělo být vidět. Těsné, ale docela trefné. No, dokonce je se jí trefu teďka. To je na moji mašinu tedy. Tohle to mě tu vadí víc. Ne, budu mířit dál na tady toho. Tak co, Matildo? Jak to mohlo být úplně mimo ten kruh spadnout? Ale ta Matilda pořád někde uniká. Já nemám dosah zase. Počkat. To bych mohl mít dosah. Já to mám.
No, moc toho nebylo tady. Ale vítězství tam je. On je pořád v bitvě. No, tak si vezmeme jiného těžkého tanka. Zatím. Máme hromadu lehkých tanků, máme nějaký těžký tanky tady, ty asi pojedou na kopec, takže já pojedu s nima. Co to tady je za světlo? Jo, to je za tratí. Tamhle to je moc daleko zase.
Jo, tady to bylo docela dobrý. Jen trošku, kdybych couvl tam rychlejc, tak by to bylo lepší. Mat 726. Kdo to je? 726. A získali jsme další posilující balíček. Výborně. Máme 7 000, no. Moc jsme daleko nepopojili s tím. Kolikže jsme získali? 700 zkušeností. Zorný tankista třetí třídy. Takže já půjdu rovně. Nevím, proč se tam tlačíš nahoru, no. To nesklopím, že? Se vrací, on se vrací. Tak já udělám pirulétu malinkou a budu si na něho čekat.
Teď by se mi spíš hodila ta houfnice na to. Slyšel jsem lupnutí, takže předpokládám, že asi zvuk zase odešel. Nevím, jak to ten zvuk dělá, ale... Jo, tak nějaký tady mám. Poškození, spotting, nějaký odražení. A už i odražení tentokrát jsme získali. Za odražení poslední odrazené kulky od nás. A máme 30 tisíc. Na mise 12. Takže nám končí, nebo už to nám dokonce skončila záloha, takže děkuji, že jste dneska sledovali náš cíl na IS7 a zítra chybí nám už jen 10 000 zkušeností. Ještě si zahraju pár bitev jen tak pro radost, ale to bude tak 8 000, co budeme mít. No a zítra si to doděláme a koupíme si tu KV85. Takže děkuji za zhlédnutí. Jestli se vám líbilo, určitě dejte palec nahoru, případně napište něco do komentářů pod video a kdyby někdo chtěl hrát, může i přes Discord mě oslovit a něco si zahrajeme, něco v chatě. Do klanu zatím nehodlám jít, protože jak mi bylo řečeno, nemám zatím osmičky, takže nevím, co bych tam dělal. Takže zítra po 18. hodině a čau.